Před námi je další díl Mass Effectu 2, tentokrát by to ale mělo být poměrně krátké, protože budeme dodělávat ty mini DLCčka. Já bych to dokončil už kdysi dávno, kdybychom na to měli kredity, ale ty mi jaksi došly, takže jsem to musel ještě odložit a posledních pár těch malých DLCček dořešíme až dnes. První z nich přináší do hry hnedka tři nové DLCčkové bouchačky. Takže zajdeme k obchodníkům, kteří je nabízejí a koupíme si je. Peněz na to už máme dost, takže to nebude problém. Je to dost možná zároveň taky poslední cesta na různé lokace, takže je to konečně naposledy, co jsme na Omeze a na těch dalších. To je myslím na jednu stranu fajn. Nebudeme se tu zdržovat, ani nemá cenu nějak jako zvláště volit tým, je to úplně jedno. A půjdeme rovnou nakupovat. Tady. Je to tahleta útočná puška, pojďme si projít. Poloautomatická puška středního dostřelu účinná proti pancéřování, štítům i biotickým bariérám. Jedná se o vylepšení bojové pušky Avenger. Puška Metok je poloautomatická hybridní zbraň, která kombinuje výhodu malého zahřívání bojové pušky s razancí odstřelovací pušky. I když není na rozdíl od odstřelovací pušky vybavena přesným zaměřovačem, střelci upřednostňují její zvýšenou účinnost před schopností bojové pušky zlikvidovat odolné cíle. Absence plně automatického režimu je uváděna jako výhoda, nikoli jako nedostatek, protože omezuje sklony vojáků střílet ve stresu intenzivně, ale nepřesně. Takže za 5000 a je to naše, a potom ještě tahleta getská podivnost. Tato getská zbraň se třemi hlavněmi vystřeluje miniaturní, ale účinné kruhové schluky supravodivých střel a má větší dostřel než standardní brokovnice. Systém s dvoufázovou spouští umožňuje buď rychle vystřelovat kondenzátory, nebo útokem ve stylu doby a vystřel elektrizovat náboje opouštějící zbraň. Když schluky zasáhnou cíl, rozpadnou se. Mezi jednotlivými částmi se vytvoří elektrické oblouky a elektřina za jiskření přemění vzduch na vodivou plazmu. Výsledný náraz, teplo a elektrický náboj přitíží štíty a bariéry a neopancerovaným cílům způsobí silné trauma. No mě hlavně trauma způsobí ta cena. To je hrozný. Ale máme na to naštěstí. Dobrá, tak to bychom měli. Ale jak jsem říkal, tohleto DLCčko přináší tři bouchačky. Zatím máme dvě. Pro tu poslední budeme muset vyrazit někam jinam. Je to celkem nešikovný, že to je v této legendární edici takhle rozkouskované po několika obchodnících, ale co se dá dělat? Takže bez nějakého dalšího zdržování rovnou to tady opustíme a vyrazíme pro tu poslední bouchačku, která nás zajímá, a ta bude tady. Zároveň na tučance mám ještě několik dalších běžných vylepšení, co jsem nekoupil, takže pokud na to ještě zbydou peníze, tak si můžeme nějaký pořídit.
Je to úplně jedno, na koho kliknu. Na to nezáleží. Budou nám tam akorát dělat křoví. Hele, náš oblíbený varen. To je škoda, že se nám nevejde do kajuty, že ho nemůžeme vzít sebou. No jo, no, místo něj máme toho křečka. Ale když ho vycvičíme a nadopujeme nějakým asteroidama, možná bude jednou takhle agresivní jako tady ten varen. Tohle je ono. Vysoce přesná a smrtící příruční zbraň, účinná proti pancéřování, slabá proti štítům a biotickým bariérám. Jedná se o vylepšení těžké pistole Predator. Pistole M5 Phalanx je produktem vzniklým v rámci projektu Aliance zaměřeného na útočné ruční zbraně. Byla vyvinuta zbraň pro boj na blízko, určená k použití proti cílům s pancéřováním nebo štíty. Ve srovnání s vojenskými útočnými puškami se u této zbraně nesnižuje obranný účinek. Pistole Phalanx z hlediska balistiky přečí dokonce i většinu ručních děl a je vybavena integrovaným laserovým zaměřovačem, který je velmi zřetelný i za jasného světla. Verze pro civilisty často kupují kolonisté z planet, na kterých žije velmi nebezpečná divoká zvěř. Asi proto jí mají tady na Tučance. Tady je divoký úplně všechno. Tak a ještě když už jsme tu a nějaký prachy nám zbyly, skočíme si tomu druhému obchodníkovi něco ještě pořídit. Tady to má. No, je to tady dost. Máme nějakých 190 tisíc kreditů a už není za co jiného je investovat, takže si prostě vybereme a něco pěkného si koupíme. Zkusíme to poškození bročkou, když máme jednu novou. No, a co teď? Tak dáme tam ještě poškození těžkou pistolí. A to biotické poškození. Pro biotiky z našeho týmu by to mohlo být šikovný. No a na tohle nám hold prachy nezbyly. I když jsem se snažil vydělávat, jak jenom to šlo, tak zkrátka na tohle už peníze nejsou. Takže není možný si koupit úplně všechno. Hleda byste ještě někde ušetřili víc, ale za co? Možná více sázet tady na ty varení zápasy. Nebo méně utrácet za palivo a sondy. Tak do toho. Pryč odsaď. Druhé a zároveň poslední malé DLCčko, které do hry kdy vyšlo, se věnuje opět oblekům týmu.
My jsme si už ukazovali to DLCčko, které přidává pouze jeden nový oblek pro Gara, Tina a Jack. No, ale z nějakého důvodu soutři rozhodli, že to jako nebude všechno, no, tak dá se na tom zarobit pěkně, že jo? Je to úplně primitivní malinkatý DLCčko a když je placený, no tak se na tom určitě dá něco vydělat. Určitě se najdou tací, kteří to budou chtít koupit právě proto, aby měli prostě všechno. I když to neobsahuje naprosto nic užitečného, co by vám pomohlo ve hře. Je to jenom kosmetická změna vzhledu postav. A to ještě ne nějak úchvatná. Ale zkrátka vyšla i dvojka, která přidává extra speciální oblek pro Tali. To je tenhle ten. Pro Mirandu. Toto. A pro Granta. Tohle. Jako jasně. Je to pěkný, jo? Je to jinačejší, je to změna. A hezky zářej potom. Ale přijde mi, že takový DLCčka by spíš měly být dávaný jako zdarma. Jo? Protože to prostě opravdu nic nepřináší. Dobře, chápu placení DLCčka, který přidávají nový bouchačky. Dobře, dejme tomu, ale tohleto, jako vážně, já nevím, no. Je to takový divný. Ale když už to máme, tak jasně, proč toho nevyužít? A se běhneme teda dolů, no a podíváme se na to, jak vypadají hezky zblízka. Začneme ve strojovně, tam jich je nejvíc. Tak takhle vypadá nová Tali. Takovej tmavý oblek, fialový to sklíčko a tak, a tím to končí. Nemáme si co říct. I'll let you work. Talk to you later. Jako jo, je to pěkný oblek, ale kdybych to musel kupovat, asi by mi tak pěkně nepřišel. Ale jelikož tohle ty DLCčka už jsou součástí té legendární edice, tak je to naprosto v pohodě. Takhle vypadá Grant. Shepard. No, jako ta podivná helma s výzorama a tak, ta zbroj. That's all for now. Shepard. To je dobrý. A ještě nám chybí podívat se na Mirandu. Takže vlezeme o patro výš. Říkám si, když už jsme tady, mohli bychom zkusit, jestli Tain a Samara ještě nemají nějaký nový dialogy. Do you need something? Že by z nich něco vypadlo. Have a few minutes to talk? Of course, Shepard. You? Join me. I've been thinking about you. And I you. Will you hear my confession, Shepard? Doufám, že to nebude moc dlouhý, ale tak dobře. I wouldn't talk to you if I didn't want to hear what you have to say. When I married Erica, the Hanar let me leave their service to raise a family, but I had no other skills, so I freelanced. When Erica was killed, I pursued those responsible. Once I'd eliminated them, I had no goal. I accepted the Dantius Commission because I didn't know what else to do. Aha. No, tak asi ho už nebavilo jako žít, když ztratil tu svoji ženu a tyhle ty věci. Not the healthiest attitude to take on a mission. You're right, it's not. Looking back now, it's clear I'd resigned myself to death. I would have fulfilled my contract. If Nisana's guards caught me afterwards, it would have been a good death. But someone else was pushing to reach the target, forcing me to move faster, challenging me. I had to reach her first. Musel? Určitě? You're alive because I wounded your pride? Pride is the line between a professional and a thug. Your mission gave me purpose, a cause to die for, a chance to atone. I was able to speak to my son again. I can leave my body in peace. No jo, byla to vlastně soutěž, kdo ji dostane první. A když jsme cestou pokusili takových těch jejich poskoků, tak ji nakonec dostal on sám. To naštve. You've had a hard life.
You deserve some peace. Whatever may happen, my gun is yours. No, nevím, jestli zrovna o tvoji společnost budu stát. Tak, skočíme se juknout na Mirandu, jak teďka vypadá. Tady máme. Commander, what can I do for you? No, není to zase až tak závažná změna. I'll let you work. Of course, Commander. Vypadá trochu jinak, zase má nějaký ten vizor, ale tím to končí. Trošku je divný, že teda když už do toho šli, jo, takhle ty DLCčka 6, že teda nepokračovali a nepřidali alternativní obleky DLCčkový ještě i pro dalších 6 členů party. Protože celkem jich je 12. No, nevím, no. Možná ta úspěšnost, ta prodejnost nebyla zase až tak velká. Shepard, anything new? There is something I've wanted to tell you. I've done many things in my lifetime. I thought the galaxy held nothing new for me. Since joining you, I've realized how much more there is. Jo, no jasně, tak povídej, ne? To musely být zážitky. You must have seen many things in your years of travel. As a maiden, I served as a mercenary. I fought tyrants and pirates. I experienced everything the galaxy has to offer. As a Justicar, I saw parts of Asari space few know about. I destroyed villages and saved cities. I even fought a Spectre. To je bezva. To my děláme taky. Celkem často. What was being a mercenary like? I was a young, impulsive maiden who discovered her talent for combat. I reveled in it, until the day my troop was hired to guard a mysterious shipment on its way to some clandestine drop-off area. I discovered the shipment was slaves, to be traded to the collectors for advanced technology. Ale. You supported the slave trade? In my foolish youth, I'd certainly engaged in questionable practices, but never anything patently unjust. I demanded that we turn around. My mates disagreed. After they were dead, I brought the ship around. The collector craft was just arriving. They closed faster than I could flee. Fortunately, we were close to the mass relay. I got through, and they did not pursue. What did you do with all the slaves? I lectured them on the virtues of strength and defending oneself. Then I distributed the armor, weapons, and credits of my dead colleagues and released the captives on the Citadel. To je zajímavý příběh. A jak to bylo s tou vesnicí? Why would you destroy an entire village? I tracked Morinth to a remote colony world. She'd perverted an entire town, making them worship her and bring young Asari as sacrifices. When I arrived, she fled, throwing her minions at me in waves. They bought her time with their lives. When it was done, only small children remained. I left them in the authorities' care and continued my pursuit. What have your years as a Justicar been like? Mostly tedium and hardship. Traveling on freighters, wandering through rural areas, rooting out injustices big and small, putting down corrupt officials. When I arrive in a remote area, individuals often approach me with matters of justice. My judgment rarely turns out the way they hope. How do you pay for transportation between worlds? Asari captains often welcome Justicars. We reduce pirate attacks. One raid was called off when the pirates were able to verify that I was aboard. Vypadá to, že jsme si opravdu hodně podobní. Myslím si, že my bychom taky mohli sloužit jako takovej bezpečnostní prvek na různých menších lodích. Why did you fight a Spectre? A Turian named Nihlus. He may have been on council business, but I witnessed him kill an unarmed civilian. Following the code, I attacked. Na něj si pamatuju.
To už je strašně dávno, vlastně vůbec první mise Mass Effectu 1. Tehdy ho ale sejmul Saren. Nihilus seemed like an honorable Turian and a good specter. He may have been. However, killing unarmed civilians is wrong. How did the fight turn out? I had the advantage, but he was good. He returned fire and tried to run. We played cat and mouse in the wilderness for 2 weeks. It was exhilarating. Finally, he created a situation in which my only options were to let an innocent die or pursue him. The code compelled me to save the innocent, and he escaped. I admire how he adapted and used my code against me. Jo, no ale neboj, už je po něm. When we met, I witnessed you kill a merc who had no chance against you. That mercenary was armed, and I offered her a way out. She chose to ignore it. We're not done with this yet. I am sure. It will be my honor to be by your side at the end. To zní, jako bychom to neměli přežít. No což o to, my to dost možná nepřežijeme, ale... bylo by dobrý doufat, že jo. You think we're all gonna die? You've assembled a powerful group, but we are fighting an unknown. I am ready for whatever comes, but I do not fool myself about our chances. Jo, takže naše šance jsou nulový. To moc nezvedne náladu, co? Jen klid. We'll finish this mission and live to see the end. I hope you are right. Podle mě si nevedeme špatně. Máme všechno. A všichni, který máme, jsou maximálně připravení. Vlastně nám chybí jenom jedna jediná věc. A to je to, že nám stále ještě zbývá jeden člen do týmu. Je to zvláštní, protože už se pomalu ale jistě blíží konec příběhu, ale stále nám ještě jeden parťák chybí. No, ale určitě ho brzy najdeme. Možná hnedka příště. Ale to zase až jindy. Takže tím bychom mohli tuhletu epizodu ukončit, DLCčka jsou všechny zmáknutý a příště se můžeme opět věnovat hlavní misi. Takže to by bylo asi všechno, opravdu to nebylo moc dlouhý, no ale příště toho bude nejspíš podstatně více. Zatím čau.